Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa. Naším dnešním tématem je, jakým způsobem poznat, že ještě nejsi připraven nebo připravená na vztah. My se nebudeme zdržovat, pohodlně se usaďte, vemte si něco dobrého k jídlu a k pití. Nezapomeňte toto video podpořit lajkem, kliknout na odběr, kliknout na zvoneček, aby vám neuniklo žádný další video. Budu rád taky, když toto video podpoříte ne jedním, ale alespoň dvěmi komentáře, protože jak víte, algoritmus na YouTube nyní vyžaduje od YouTuberů obrovskou aktivitu pod videem, tak mě prosím podpořte a tohle video taky v tom, aby se dostalo co k nejvíce lidem. Budu rád, když napíšete jeden komentář, který se bude týkat dnešního tématu, váš pohled na dnešní tématiku. A jako druhý komentář mi napište, kam byste se rádi podívali, myslím po světě, do jakého státu byste se rádi podívali. Nicméně, my už přejdeme k dnešnímu videu, jdeme na to. Jako vždycky ti připomínám, dole ve videu v popisku najdeš všechny kontakty na mě, pokud máš zájem o konzultace, najdeš tam odkaz na moje další kanály a můj Instagram, budu rád, když se podíváš i na moji další tvorbu. Každopádně my přecházíme k prvnímu signálu toho, že nejsi ještě připraven nebo připravena na vztah. Jako první bod zde mám, stále ještě nemáš vyřešený svůj minulý vztah. Stále ještě přemýšlíš nad svým ex. Není nic horšího, než si tahat minulý vztah do svého nynějšího vztahu. V tenhle ten okamžik to nikdy nebude fungovat. V tenhle ten okamžik ty nikdy se nedokážeš otevřít svému novému partnerovi, odevzdat se danému partnerovi. Pamatujte si, dámy a pánové, nikdy si netahejte svoje minulý vztahy do svého nového vztahu. Nový vztah je nový začátek. Tam je nutné začít z čistého listu. Jako druhý bod zde mám, jdeš do vztahu jenom kvůli tomu, aby si naštvala nebo naštval svou ex. Tenhle ten okamžik není nic horšího, než hledat si novýho partnera na základě toho, že se chcete pomstit tomu předchozímu. Myslím si, že v tenhle ten okamžik asi nemusím říkat, že v ten moment určitě nejste připraveni na vztah, protože jde jenom o jistou a čistou pomstu. Od minulého vztahu se daleko vzdalovat nebudeme, protože jako třetí bod zde mám, hledáš si partnera, který je extrémně podobný nebo stejného partnera, jako byl tvůj ex. Já tě chápu, že jakmile vycházíš ze vztahu, tak v ten okamžik stále ještě budeš mít v srdci toho svého daného partnera. Čím déle jste byli spolu, tím o to těžší je potom následný rozchod. Nicméně, jakmile budeš hledat stejného partnera, tak s tím stejným partnerem nebo podobného partnera tomu tvému bývalému partnerovi nebo partnerce, v ten okamžik vždycky se budou opakovat stejný vzorce, stejné chyby, jaký jsi dělal doteď. A ten vztah se rozpadne na stejným způsob. Jak už jsem říkal, nový vztah je nový začátek a je dobré začít nový vztah s někým, kdo je úplně jiný než tvůj bývalý nebo tvá bývalá. Protože jenom na tom základě ty můžeš objevit něco nového, ty můžeš začít dělat něco jinak, než jsi dělal v předchozím vztahu a tím samým se vyhnout už dalšímu rozchodu. Jako čtvrtý bod mám, po rozchodu jsi nevzala nebo nevzal čas jen sám pro sebe. Z největší pravděpodobnosti nebo nejčastěji tohle lidi dělají v okamžiku, kdy mají strach být sami. Já jsem se teď s někým rozešel, nebo ona se rozešla se mnou, teď já budu takhle do konce života sám a tak podobně. Nicméně, jestli jdete ze vztahu do vztahu, ten okamžik nemáte možnost proanalyzovat, co jste v minulém vztahu udělali špatně a vyhnout se tomu. Nemáte možnost se podívat na to, co byste chtěli vlastně v novém vztahu a tím samým budete opakovat znovu dokola ty stejné chyby. Jako pátý bod zde mám, v okamžiku, kdy vstupuješ do vztahu, úplně ztrácíš sama sebe. Nebo spíš hledáš svoje nové já. Není to o tom, že ty se nepřizpůsobuješ ve vztahu. Vždycky, když jdeme do vztahu, tak se na začátku každý nějakým způsobem přizpůsobí. Nicméně, ty, když vstupuješ do vztahu, měníš úplně svoje principy, měníš úplně celého sebe nebo celou sebe. Takhle to nemá být, protože tvoje podstata, tvůj základ by měl vždycky zůstat, nebo ty by se měla zůstat vždycky sama sebou nebo sám sebou. Protože vztah je o tom, že oba partneři přináší kousek sebe do toho vztahu, tím vytváří svoje spojení a tím vzniká harmonický vztah. Jako šestý bod zde máš problém s důvěrou k ostatním lidem a s tím, aby ses otevřel nebo otevřela vůbec ostatním lidem. Jakmile nejsi schopen nebo schopná otevřít se ostatním, tak tenhle ten okamžik se nebudeš schopná ani otevřít svému partnerovi, nebo nebudeš schopný. Já budu, dámy a pánové, říkat někdy schopný, někdy schopná, ale body platí pro oba samozřejmě. Jakmile nejsi schopný se otevírat lidem, v ten moment nejsi schopný
pochopit druhého partnera, protože druhý člověk se nám vždycky bude otevírat jen v okamžiku, kdy se mu budeme otevírat my. Jako sedmý bod zde mám, vybíráš si partnera na základě vzhledu. Samozřejmě, že každý z nás si vybírá z jistého procenta vždycky člověka podle vzhledu, ale jestli ty máš jisté priority vzhledu a podle nich hledáš svého partnera, tak tohle to bude tvořit vždycky obrovský problém, protože následný vztah je o vnitřním světě, je o emocionálním prožitku. To nikdy ten vzhled a ten dokonalý vzhled pro tebe nikdy nebude kompenzovat. Jako osmý bod zde mám, hledáš si vztah na základě zoufalosti. Jsi zoufalý nebo zoufala z toho, že už dlouho si vztah neměl nebo neměla a v tenhle ten okamžik ty to máš v hlavě nastavený tak, že musím mít ten vztah, protože to okolí, ta společnost na mě na základě toho tlačí. Ne, tady jde o to, že vztah se má tvořit na základě to, že ty jsi otevřená vztahu, že jsi schopen milovat v tom vztahu, že si těšíš na ten vztah, ne na základě nějaké nutnosti. Jako devátý bod zde máš problém se otevřít svému partnerovi, nebo spíše máš problém pochopit ten fakt, že je tady člověk, který ti dokáže krýt záda. Většinou tohle to vzniká na základě problému z minulých vztahů, na základě toho, že my jsme byli zraněni v minulém vztahu a proto na tomhle tom je extrémně důležité pracovat, protože ten druhý to vždycky vycítí a v ten moment ten vztah může dost rychle skončit. Jako desátý bod zde mám, jsi ve vztahu až moc rychle. Ještě si neměla možnost nebo neměl možnost toho druhého poznat. Někdy do vztahu vlítneme po hlavě, protože všichni kolem nás už mají vztah a my jsme se teďka seznámili, už jsme se vyspali a to je tím pádem vztah. Ne. Vztah je o vzájemném poznání. Vztah je o tom, že vy pochopíte, že druhý má v sobě jisté chyby a vy dokážete ty chyby respektovat. Jenom v takový okamžik to bude opravdu zamilované, jenom v takový okamžik bude to ukázka toho, že jsi připraven nebo připravená na vztah, když na to nebudeš spěchat. Dámy a pánové, tohle je ode mě pro dnešek všechno. Děkuji všem, kdo se dodíval na tohle video až do konce. Užijte si krásného pozitivního života. Přeju všem, aby k sobě našli toho pravého co nejdříve. Přeju všem, abyste všichni prožívali ve svém životě lásku a štěstí. Těším se vás zase příště. Zatím ahoj.